Nevzrušuje mě a nepřitahuje mě dívka, která by měla extrémní obezitu, jako mám já. Ale naprosto respektuju, že já se dívkám taky nemusím líbit a že je nepřitahuju. Nepiču, jako že já a jako ty mě nechceš, protože jsem tlustej. Ne. Já prostě naprosto respektuju, že i moje tělo je pro nějakou dívku jako tak to vůbec, to jako nebudu se po něm válet, nic s ním nechci mít, vůbec mě jeho tělo nepřitahuje. Respektuju to vážně, to vážně. Co je špatně? Pepíto, pojď, pověs mi, co je špatně. Já respektuju, kámo, že já jsem extrémně obézní a pro spoustu dívek moje tělo je nepřitažlivý. A pro mě je nepřitažlivý to stejné tělo na holce. A respektuju, kámo, naprosto, že se tohle holkám nelíbí ve většině případů. Nejsem, že bych se nasral. Tohle, ať chci nebo ne, je moje vina. Už jsem dospělej dost dlouho na to, abych s tímhle něco udělal. Nikdy bych nepičoval na holku, která má něco, co nejde změnit. Nikdy bych jí neřekl, ty vole, že já nevím, má vole něco divného, má zahlej prst na noze třeba. Ale tohle jsem mohl dávno vzít za pačes a změnit to. Mohl. To je na mě. A proto respektuju, že ne pro každou dívku jsem atraktivní. A já říkám, že pro mě dívka, která by byla extrémně obézní jako já, pro mě není atraktivní. Je to prostě... Ale respektuju tu druhou stránku, chápeš? A nemyslím si, že to je něco špatného. Prostě vůbec. Nechápu, v čem mě lidi chcou kolikrát nachytat nebo něco.